chuť. Pánové, můžeme se dávat v rámci. Ta první skladba byla slavný duet od Franka Sinatry, který naspíval se svou celou věcí něco hloupého, samotného cíku. No a nyní v tomhle rytmu je tady vzpomínka na zpěvačku Evu Bolderovou a její čekuje. Naše věčku. Na tradičním místě, na tradičním plese, plese města Velkého Meziříčí. Chtěl bych vám všem na začátku roku popřát všechno nejlepší do nového roku a také bych chtěl poděkovat všem organizátorům dnešního plesu a zejména také sponzorům, kteří nám přispěli jak finančně, tak do tomboly. Dámy a pánové, jsem velmi rád, že další ples je před námi a přeji vám příjemnou zábavu. Pánové Miloš Pokorný a Roman Ondráček, tedy Fame.
fenomenální, těžký pokon. Přátelé, dobrý večer. Upřímně děkujeme za potlesk, my jsme zvyklí, dobrý večer. Dobrý večer. Těší nás, že jsme vlastně v tomto roce poprvé velké mezříčí a doufáme, že když vlastně vystupujeme před takovým krásným logem, to se nám ještě nestalo, že si to doufáme společně užijeme. Takže přátelé, můj kolega, pan Popledník a choreograf naší party, Miloš Pokorný, my jsme Pokondři, my vám přejeme hezkou zábavu. Dneska prej tady, je to tak? Není to milná informace, no tak to je fajn. Takže přátelé, teď přijde ta latinsko-americká věc, která je svým způsobem specifická v tom, že ve prostředku je taková rytmická pasáž a tam my bychom po vás chtěli trochu spolupráci, tam je taková, jako, takový moment, kdy můžete dělat cokoliv. Metat kozelce, dělat salto, prostě to, co ráno běžně děláte, když se rozcvičujete do práce, jo, takže stretching a tak dále. A abyste to nemuseli hlídat, kdy to přijde, tak já zvednu v daný okamžik svou vypracovanou levačku, dám vám pokyn a vy spontánně můžete začít šílet. Jsme domluvení. Jo, ale ať je to spontánní, my máme rádi, když to není připravený. Takže až to přijde, letí levačka nahoru a vy jdete na to. Takže přátelé, tady to bývala kampa. Ale takhle, vzhledem k tomu, že jste už to dokázali
Svítaneční pohled je výzva. Výzva, ale to je týr. To je... Přátelé, já jsem říkal, že vidím Felici. Je to na chuť. Kdyby chcete kolegu ožrat, to nejde. A on to pak řídí, jako jo. Jako jednu Vyškovici, ale dobře, dobře, tak jo. Tak si dáme. Velké Lezeříčí 2016. Hodně zdraví!